chtěl ještě moc poděkovat za pozvání od kapely Vendetta, díky moc. A zase ta naše realita. Do práce a z práce, na pastěr, city váznou. Závěr. Děkujeme, že
náma vydrželi. A kdyby přece jenom náhodou někdo, tak nás najdete na Benzou nebo pohledka Torrent. Ináč než na Facebooku samozřejmě. A máme tady poslední věc. Je to asi tak rok, kdy odešel hlavní protagonista filmu Rychlý a zběsilý. A tak dejme tomu, že tohle je na jeho počest. Rychlý a zběsilý! We'll be right back.
moc!